školy. A tak jsem jim vypravoval, co to je, co dělám za práce. Koukejte, jak jsme si tam sedli. Vidíte? A slavili jsme právě ten svátek, který zítra je. Zítra je Tomášek. Kdo z vás má bráchu nebo se bráchu Tomáše? Já mám Ferdu. Vendu, no teda děti. A děti, já mám 3 děti. Jedno dítě se jmenuje Tobiáš, druhý se jmenuje Aneška. Aneška měla pondělí svátek a třetí se jmenuje Tomášek. Já mám taky svátky. Ty máš taky svátek? Já mám dítě, Sofie.